Nazdar Vanta, chlapče, co jsem to slyšel, tak si mi prej ukradnul můj rekord, jo. Teď vážně, moc gratuluju, jsi fakt borec a ať ti to takhle šlape dál, je to úžasný se na tebe koukat, fakt to je elegance na bruslích, skvělý, moc gratuluju a užívej si to a makej, čau. No ten rekord je úžasný. Především mu samozřejmě gratuluju. Je to opravdu obdivuhodný, jak dlouho se dokáže udržet na tak vysoký úrovni a myslím si, že ty jeho rekordy, ať už se to týká vstřelených gólů, počtu bodů, utkání v extralize, to už bude těžko někdo překonávat. No určitě mu gratuluju a ještě odehraje plno zápasů, že už si myslím, že asi v téhle době už je těžko někdo překonat. Chtěl bych ti, Viktore, popřát hlavně, ať se ti daří dál, hraj do kava, tě to bude bavit a až skončíš jednou jako hráč, tak se prosím tě věnuj tomu hokeji i dál, protože si myslím, že takových zkušeností, kterých ty si pozbíral jako hráč, tak doufám, že je budeš rozdávat i dál a budeš pomáhat českým hokeji, aby se trošku zvednul. Viktore, chtěl bych tě pozdravit a chtěl bych ti pogratulovat tvému rekordu. Myslím si, že si ho zasloužíš. Jsi skvělý hráč a pro mě byla pocta s tebou spolupracovat a jsem strašně rád, že jsem to v trenérské kariéře zažil. Ale je to hráč, který patří ke špice domácí soutěže a opravdu za to zaslouží uznání a je to kluk, dá se říct, i spolehlivě, co se týče partnerství ke spoluhráčům, k trenérům, prostě nedá se o něm říct něco špatného. You're